Takže čau lidi, dneska to bude série z tohohle hardcore světa. Doufám, že se těšíte a my můžeme jít na to. Takže čau lidi, dneska to bude série z tohoto hardcore světa, doufám, že se těšíte a asi se ptáte, proč mám sakra diamantový krumpáč. Byly tam dvě kovárny v té vesnici a v každé kovárně byly 2 diamanty. Měl jsem hodně velký štěstí a takhle možná nikdo z vás takový štěstí ještě neměl, ale jsem hodně šťastný, že jsem našel ty 4 diamanty v té vesnici, protože to jen tak nikdo nenajde. Tak, a dneska se pokusíme tady přežít aspoň 10 dní. Takže jdeme na to. Dáme zobrazit počet dní a jdeme na to. Tím, co jsem těžil dřevo na mojí bejsku, tak jsem prostě těžil a za chvíli jsem chodím jak panáček, já si chodím jak panáček. Tjena så låter. Tak jsem doma a už se těším, až zasadíme, nebo tam dostaneme něco. Takže jsem těžil dřevo. Takže vlastně bych udělal asi, že děláme tady takovou velkou věž, která bude vypadat hezky a vlastně bude ze dřeva a tam budu mít nějakou základnu. Takže jdeme na to. Tak už mám suroviny, já jsem zvědavý, jak to bude teda vypadat. Co jsem měl suroviny. Tak, mám to dostavený a myslím si, že to vypadá celkem dobře. To ještě osvětlíme a musíme se žít další 4 dny. Takže jdeme na to.